Kapitola 6. Žebřík. Jak tak spěchali bouří, bombardovaní prachem a týraní větrem, držel Otto hlavu dole. Oči mu chránili brýle, ale cítil se bezpečněji, když upíral pohled na zem. Celé měsíce v něm narůstal děsivý strach, jakási propast, která se mu otevírala vnitru. Ve zlých snech povrch Acheronu rozbrázdily pukliny a uvnitř v útrobách planety se pohnulo cosi temného. Pokaždé, když odcházeli z kolonie, si připadal, jako by stáli na okraji střechy pár set metrů vysoko a zhlíželi na zem hluboko dole. Měl nutkání prostě se tam vrhnout, vstříc smrti. Veškerý rozum v něm se tomu naléhání bránil, ale stejně ho něco ponoukalo dopředu, něco svůdného, něco jako hadí hlas. Thanatos, tak se to jmenuje. Někde to četl, smrtící nutkání. Nějaký drobný hlásek v Ottu Finchovi byl čím dál přesvědčenější, že mu Acheron míní ublížit a sváděl ho, aby se tomu zhoubnému záměru poddal. Já tady nechci umřít, zašeptal a slova mu urvala od úst bouře. Vzhlédl, uviděl Curtisova záda a plahočil se dál. Draper s Yusefovou byli za ním, ale nemohl se spolehnout na to, že ho seberou, kdyby upadl. Ale bratr musel věřit, že kdyby vykřikl, kdyby zavrávoral, Curtis ho zachrání. Jsou konec konců bratři. Bože prosím, pomyslel si, bože prosím, nenech mě tady umřít. Připadalo mu to jako chabá modlitba. Nikdy v Boha nevěřil, ale neubránil se pocitu, že pokud by něco takového existovalo, sídlilo by to daleko, daleko odtud. Hlasitý kovový skřípot přiměl Otta zvednout oči. Curtis před ním už se dostal k výrobníku a jak k němu Otto vrávoral, málem smeten náporem větru, vyjeli těžké dveře nahoru do pouzdra. Napadlo ho, že bez Curtise by se dovnitř nedostali. Vstupní kódy znali všichni topografové, ale Otto je zapomněl. Díky ti, brácho, pomyslel si. Ale pak vevrávoral dovnitř, mimo dosah bouře a najednou už vděčnost necítil. Strhl si brýle, obrátil se kolem dokola a zíral na válcovité potrubí táhnoucí se po zdech a nad hlavou. Výrobníky atmosféry rozmístěné po Acheronu byly drobné ve srovnání s obřím procesorem číslo 1, nacházejícím se přímo v kolonii a velkým jako aréna stadionu. I tak ale byla šestka dost působivá. Uvnitř měla v průměru 15 metrů, v koutě byla umístěna malá dozorna plná páček a ciferníků, komunikačních přístrojů a 2 počítačů, které vykonávaly většinu práce. Vedení, potrubí a žebříky šplhaly vzhůru až do rozlehlé kupole hlavního procesoru a mizely ve tmě 15 nebo 20 metrů nahoře. Otto tam nemusel lézt ani zjišťovat na kontrolním stanovišti, v čem je problém. Z kloubů se sykotem unikala pára a jak se tak blížil k nejbližšímu půlmetrovému potrubí, viděl, že kovový povrch vibruje. Ve stanici to hlasitě hučelo, trubky tiše drnčely ve svých konzolích a prstencích, které je držely ukotvené na místě. Kristova noho, hlesl Draper a stáhl si kabát. Cože je tu takovej hic? Tomu nevinně zvědavému výrazu v jeho tváři, při tom všem, co právě zažili, by se Otto normálně zasmál. Ale teď mu to směšné nepřipadalo. Curtisi, zavolal Otto tak hlasitě, aby přehlušil syčení a rachot uvnitř a ryčení bouře zvenku. Vzadu u dveří si Curtis sundal silný ochranný plášť. Stál tam s brýlemi na čele, celý od prachu a potu, a tiše něco říkal Yusefové. Vojínka koloniální námořní pěchoty jeho koketování půlku času ignorovala a tu druhou ho odměňovala povytaženým obočím nebo křivým úsměvem nad nějakou pitomostí, kterou vypustil z pusy. Otto ji kvůli tomu nesnášel. Poznal, že bratrovi učarovala. Se svou snědou pletí a velkýma hypnotickýma hnědýma očima zprvu uchvátila každého, ale Ottovi vždycky připadala jako chladná děvka. Její úšklepky jako by se vysmívaly Curtisově osamocenému, ale doufajícímu srdci. Curtisi, do hajzlu s tebou,
Houkl. Pitomce ze sebe můžeš dělat až pak. Nenáviděl sám sebe za to, jak mu přeskočil hlas, za tu paniku, která se o něj pokoušela. Teprve když se do něj bratr zabodl nenávistným pohledem, aby zakryl, jak ho ta pravda zabolela, si Otto uvědomil, co řekl. Víš co, začal Curtis a popošel k němu. Počkej, vyštěkl Otto, zavrtěl hlavou a vztáhl ruku. Prostě počkej, nasrat se můžeš až pak, jo? Máme malér. Draper, který se mezitím svezl na zem, kolena si přitáhl k hrudi a zády se opřel o zeď, se zasmál. Sakra, jenom jeden? Ottovi připadalo, že nemůže dýchat. Když byli s Curtisem malí kluci a zlobili, zamykal je otec za trest do skříně. Tma Otta děsila, ale ten stísněný prostor byl ještě horší. Někdy si představoval, že hustý vzduch je živý, že nesnáší vetřelce, zvláštné nezbedné malé kluky a že ho chce zardousit. Jak tam tak ležel po tmě na hromadě bot rodičů a matčiny kabáty ho lechtaly vzadu na krku, přímo cítil těžké prašné obětí. Brzy se přehřál a na kůži mu vyskočil pot. Nikdy si netroufal zaklepat na dveře, předtím ho otec mnohokrát varoval, ale nezdráhal se brečet a prosit o vysvobození. A pak už jen tiše ležel na botách a cítil naftu z továrny, kde otec pracoval. Ve výrobníku to páchlo stejně. Tma a horko, dusný vzduch. Díval se na Curtise, který se k němu blížil. Pátral mu v očích a uvažoval, proč ho bratr nechápe. Ty to neslyšíš? Zeptal se Otto a prohrábl si změť zrzavých vlasů. Necítíš to? Curtis stuhl a zaposlouchal se. Draper se podíval na Jusefovou. Co, ty něco slyšíš? A pak to uslyšeli všichni. Supění a skřípání vycházející ze zhora. Curtis se protlačil kolem Otta a položil ruku na potrubí. Zaznamenal stejnou vibraci, pak se pokusil dohlédnout nahoru do tmy. To jenom ty mašiny, odbil ho Draper, ty blbý mašiny. Jasně, že mašiny, už klíbil se Curtis a sjel ho ničivým pohledem. Mašiny, co selhávají. Při těch slovech Jusefová vzhlédla. Teď už nepovytahovala obočí, ani se neculila. Jak selhávají? Zanášejí se, odpověděl Otto. Nervózně máchl rukama a zatahal se za krátké vlasy vzadu na krku. Ten bolestný zlozvyk si osvojil teprve nedávno. Jednotka se zanáší. Poslední dobou přišlo moc bouřek a od poslední údržby je to dlouho. Draper říkal, že je tu hic. No to má pravdu, ale nejenom to, přehřívá se to. Podle toho, jak to zní, se jednotka ucpává. Všecky filtry potřebují propláchnout a profouknout. Položil ruku na potrubí. Zahřívalo se. A podle mě se to musí udělat fofrem do pár hodin, možná i dřív. Zatáhal se za rudé kudrny. A to jsem optimista. Nebo se stane co? Chtěl vědět Draper. No tak se ten krám zastaví, potom je nám prd. A až bude po bouřce, pošleme signál a oni sem vypraví někoho z kolonie. Otto se podíval na bratra a sklopil oči. Curtisi? Zeptala se Jusefová ustaraně. V nejlepším případě má Draper pravdu, odpověděl Curtis. Jádro se zastaví, pokud se filtry moc zanesou a všechno se to přehřeje. Ale horko už je tu dost a nestalo se to. Mám se vůbec ptát, co bude, jestli se jádro automaticky nevypne, ozval se Draper. Otto spojil ruce a pak jimi prudce máchl od sebe. Bum! Jusefová zaklela, obrátila se ke dveřím a otevřela je. Vteřinu zírala ven a pak je zase pevně zavřela. Asi to nevypadá, že by bouře polevovala, pochopil Curtis. Výraz na její tváři mu napověděl dost. Čtveřice se po sobě chvilku dívala. Otto si všiml, jak se Draperovi perlí na čele pot. Sám ho cítil na zádech a věděl, že teplota stoupla už jen za těch pár minut, co jsou tady. Curtisi, houkl Otto. Bratr na něj zíral. Já to vím, jasný? Curtis tiše zaklel a vrhl se k žebříku upevněnému na zdi, hned vedle dveří do ovládací místnosti. Počkat, co to děláš? Chtěl vědět Draper a otíral si pot z čela. Curtis po něm střelil pohledem. Ty víš, jak propláchnout filtry, profouknout usazeniny a poslat ten sajrajt ven?
Draper rozhodil rukama a ukázal na svou uniformu a svalnatou postavu. Vypadám snad na údržbáře? Curtis kývl nahoru. Proto tam lezu já. Jsem tu jedinej, kdo ví, jak se to dělá. Jestli pročistím filtry, tak to do luftu nevyletí. Jestli to nezvládnu, tak se musíte popasovat s bouřkou. No jo, sakra, tak les, ukázal mu Draper na žebřík. Otto viděl, jak příčky bratrovi vibrují pod rukama, když vystoupal kousek nad zem. Musí mu chrastit všechny kosti v těle, pomyslel si. Jusefová se postavila dole k žebříku. Dej pozor! Curtis se zašklebil na Otta a jako by chtěl naznačit, já ti říkal, že po mně jede. Skřípění a supění nad nimi zesílilo. Otto cítil, jak se mu chvěje půda pod nohama a to chvění mu projíždělo celým tělem. Zaťal zuby, díval se, jak bratr stoupá a zuby mu drkotaly vibracemi v podlaze. Srdce mu bušilo a po krku mu stépal další čůrek potu. Já tuhle planetu nenávidím, zamumlal, přesvědčený, že to řekl jen pro sebe. Nenávidím tuhle bohem zapomenutou. Je to měsíc, ozvala se Jusefová. Otto se k ní prudce otočil a prakticky zavrčel. Nenávidím tuhle planetu, vyjekl a v jeho očích ho pálily slzy, které odmítal prolít. Pak něco v jádru bouchlo, nějaký kov nevydržel tlak, rána, která následovala, otřásla celou stavbou, jako by ji zvenčí nakopla obří noha. Curtis nahoře na žebříku vykřikl. Otto vzhlédl a všiml si, jak bratr uklouzl a horečně chňapá prsty po příčkách. Křičel bratrovo jméno, zatímco Curtis padal. Rozběhl se ke spodnímu konci žebříku, když tělo dopadlo na zem. Přimrazil ten zvuk Otta na místě. Znal ho z dětství. Takhle zněly lámající se kosti. Curtis vydal jediný bolestný výkřik a pak zmlkl tak rychle a absolutně, jako by mu hlas odřízla gilotina. Zhroutil se u základny žebříku, zatímco se celý procesor kolem houpal a rámusil a do dusného vzduchu pronikalo víc a víc páry. Otto se děsil, že je po bratrovi. Draper ho hrubě odstrčil, řekl kurva, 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 skoro do rytmu toho tlukoucího srdce a klekl si ke Curtisovi. Jusefová popošla o 2 kroky k jádru. Drapre, tohle neskončí dobře, varovala ho. Musíme pryč. Draper zrovna 2 prsty zkoušel puls na Curtisově krku. Obrátil se k ní a zabodl se do ní pohledem. Myslíš, že to nevím? Vyjel na ní. A co máš v plánu? Chceš zkusit v té bouřce jet? Jestli nepočkáme, dokud to nepřejde, zabije nás to tam. Zabije nás to tady, jestli tý potvoře neprotáhneme krk, houkla Jusefová. Otto je skoro neslyšel. Přišoural se ke Curtisovi, svezl se na kolena vedle Drapra a vrtěl hlavou. V hlavě se mu všechno dávno pomíchalo. Úzkostí a strachem, hlubokým sílícím přesvědčením, že se všichni nacházejí ve strašlivém nebezpečí. Až se divil, že mu to vůbec ještě myslí. Curtisi! Zkusil to a šťouchl bratra do ramene. Curtis se ani nepohnul. Ottovi vylétly ruce k puse, obrátil se a hleděl na Drapra. Dech se mu zadrhl v hrudi. Tělem se mu rozlévala hrůza a vymazávala všechny ostatní pocity. Bože můj, hlesl, za to můžu já. On nechtěl do kolonie a já ho přemluvil. Je to moje vina, zabil jsem vlastního bráchu. Draper se napřáhl a praštil Otta do nosu, až sebou bolestí cukl. Co to sakra, už mě vnímáš? Houkl Draper a Ottovi se najednou vrátil do uší rámu z bouře, odírající zdi zvenku a ryk sténajícího procesoru. Bylo to, jako by někdo na chvilku stlumil zbytek světa. Přikývl. Ten debil není mrtvej, prohlásil Draper a pokývl ke Curtisovi. Zlomil si nohu, jak spadl, a dostal pořádnou šlupku do kebule. Jestli máš štěstí, tak omdlel bolestí. Není to od mozku. Hlavní teď je, jestli to zvládneš ty, Otto. Vytáhneš tu svou prdel nahoru a vyčistíš ty průduchy. Otto zavrtěl hlavou a natáhl se, aby pohladil Curtise po vlasech. Do hajzlu, chlape, víš, jak se to dělá? Zaduněl Draper a šťouchl ho do prsou. Ne, vykřikl Otto a spodní red se mu třásl. Nevím o tom ani prd. Draper se obrátil k Jusefové. Já vím, že to ta bouřka ruší, ale musíš přivolat pomoc. Sežeň někoho s pásákem.
Vítr venku zahučel ještě silněji. Štěrk drhnoucí kov skoro jako by zpíval vysokou posměšnou melodii. Tímhle signál neprojde ani náhodou, vyštěkla na něj Jusefová. Musíme ven, schovat se v traktoru. Zkoušej to dál, sakra, zaduněl Draper. Ono se to na chvilku sklidní, ten signál protlačíš. Jusefová se od nich prudce odvrátila a odkráčela ke zdi vzadu, přikryla si jedno ucho a nasadila si sluchátko s mikrofonem. Otto na ní zíral a věděl, že žádný signál nebude. Umřou tady a Acheron je slupne jako malinu. Štěrk je oholí až na kost, ty kosti pohřbí prach a oni se propadnou do pekla, jak to vždycky viděl v Nočních můrách. Do pekla v srdci téhle planety. Já to tu nenávidím, vyhrkl hlasitě a celý se chvěl. Obrátil se a podíval se na bratrovu ochablou tvář. Curtisovi se svezla hlava na bok a Otto poprvé uviděl velikou, rudou a nateklou pohmožděninu na levém spánku. Curtisi, zakvílel, nemohl si pomoci. Zatřásl bratrovi rukou, šťouchl ho do ramene. Curtisi, prosím, je mi to moc líto. Kolébal se zepředu dozadu. Zavřel oči. Já tu planetu nenávidím. Prudce oči zas otevřel, když ho Draper popadl zepředu za košili. Drž zobák, houkl voják a rozmáchl se pěstí. Rána Otta umlčela, zakrvácela mu pusu a vyrazila zub. Celý otřesený zíral na Drapera, který ho pořád držel za košili, pěst připravenou k dalšímu úderu. Ottovi vhrkly do očí slzy a tentokrát je nezadržoval. Začaly se mu valit po tvářích, vyplivl vyražený zub a jazykem zkoumal ostré okraje díry, která po něm zůstala. Vylezeš tam nahoru, rozkázal Draper a ukázal na žebřík. Ty a ten tvůj podělaný brácha jste jak siamský dvojčata. Nevěřím ti ani slovo, že nemáš šajnu, jak to zastavit. Takže mazej nahoru, Otto. Možná na tom závisí můj život a to znamená, že pomažeš nahoru, nebo tě střelím do hlavy. V Ottovi se zadrhl dech. Ramena se mu zachvěla. Já tuhle planetu ne... Draperova pěst mu znova dopadla do tváře. Otto v jeho sevření ochabl, zavzlikal a vyplivl mohutný chuchvalec krve. Pak přikývl. Tam na žebříku bude aspoň z dosahu Draperovy pěsti a možná, že odtamtud z výšky bude Curtis vypadat, že jenom spí. Ustálil se a chytil spodní příčku, zatímco celý výrobník kolem něj drčel a kvílel. Začal Otto lézt. Na třetí příčce stuhl, pustil se a s žuchnutím dopadl na zem. Co to kurva? Začal Draper. Otto se k němu obrátil a slzy se mu lily z očí. Zastřel mě, hlesl, skočil zády ke zdi a svezl se po ní na zem, zničený a sklíčený. Jestli mě chceš zabít, tak si posluš, radši budu mrtvej než tady. Draper zaklel a namířil zbraň. Jusefová ho popadla za zápěstí, rychle zavrtěla hlavou a přistoupila k Ottovi. Curtis je zraněný, Otto, domlouvala mu. Jestli něco neuděláš, tak tady asi umřem všichni, včetně tvýho bráchy. Otto jí pohlédl do krásných hnědých lesknoucích se očí. Slib mi, že je přesvědčíš, aby nás poslali domů a já udělám, co dokážu. Slib mi, že je přiměješ, aby nás poslali pryč příští lodí. Jusefová přikývla. Slibuju. Otto si odfrknul, chřípí se mu roztáhlo, odvrátil se. Děvko jedna ulhaná, myslíš, že ti to nevidím v očích? Vzlikl. A pak se rozječel. Já chci domů. Kapitola 7. Maléry chodí po třech. Datum 10. červen 2179. Čas 11:10. Podle zkušeností Damiana Bricketa, čím dále od země ho nasadí, tím spíš narazí na nějaké potížisty. Lidé se dávali ke koloniální námořní pěchotě ze spousty důvodů. Někteří ze smyslu pro čest a povinnost, jiní, aby unikli minulosti a další proto, že v sobě měli násilí a nechtěli ublížit lidem, které milovali. Zjistil, že bez ohledu na pohnutky se z nich pak stali buď dobří vojáci, nebo zosobněný malér.
ať už měli na začátku jakékoliv záměry. Dokázala se většina lidí zvrtnout kamkoliv, jakmile se pohroužila do vojenského života. Další věc, kterou časem vysledoval, bylo to, že čím dále od země je jednotka nasazena, tím jsou buřiči drzejší. V prvních 45 minutách po příjezdu na Acheron si kapitán Brackett uložil výbavu do svých prostor. Absolvoval úvodní setkání s Elem Simpsonem a vedoucími úředníky správy kolonie a zahájil první poradu mužstva. Koloniální námořní pěchota měla k dispozici malou místnost, ale 21 mužům a ženám, kteří se v ní teď shromáždili, stačila. Brackett stál vpředu, opíral se o pultík jako při bohoslužbě a prohlížel si vojáky stojící před sebou. U jedné zdi byly narovnané židle, ale protože šlo o první setkání s jednotkou, nemínil jim povolit pohodlí. Líp, když budou všichni stát, včetně jeho. Brackett to vzal prostě. Základní představení a očekávání. Naděje, že mu pomohou se zapracovat, pevné doporučení řídit se protokolem a vděk za přivítání, kterého se mu dostalo od poručice Perisové a seržanta Kauglina, kteří stáli bokem, oba trochu stranou od zbytku jednotky. Zatímco mluvil, sledoval oči vojáků. Většina vypadala, že dává pozor, dokonce je zvědavá na nového velitele, připravená dělat svou práci. Několik lidí ale nevypadalo tak čitelně. Zvlášť jeden lehce mhouřil oči, zvedal koutek úst, jako by si měl každou chvíli odfrknout. Byl bledý a hubený, s orlým nosem a sálal z něj odpor. Brackett tuhle sortu znal, vzdorný a nepřátelský typ, který se bude pochechtávat a šeptat a vrčet, aby si vynutil pozornost. Ale to nebyla Brackettova jediná starost. Nedaleko stáli ještě 3 další. I když nevypadali tak jízlivě jako orlí nos, Brackett v nich pozoroval napětí a stuhlost a zdálo se mu, že zachytil několik tichých poznámek. Acheron měl svá rizika, přesto to ale měla být relativně jednoduchá mise. Brackett si umínil zajistit, aby mu ji orlí nos a jeho kumpáni nekomplikovali. Fajn, tak to prozatím stačí, oznámil kapitán a přejel pohledem vojáky. Působili jako tvrdá banda, většinou bystří a pohotoví. V příštích dnech se krátce sejdu s každým z vás. Když už máme trávit společný čas v tomhle ráji, chci vědět, kdo mi bude krýt záda. A všichni vezměte na vědomí, že já budu krýt ta vaše. Možná se mu to jenom zdálo, ale byl by přísahal, že slabý šklep v levém koutku úst orlího nosu maličko zesílil. To je všechno, rozchod. Brackett se podíval doprava. Poručíku Perisová, seržante Kaugline, zůstaňte tu chviličku, prosím. Počkal, dokud jednotka nevyšla z místnosti. Někteří to ani nevydrželi na chodbu a začali zase něco hudrat. Brackett jim to nevyčítal. Zrovna se seznámili s novým velitelem, dalo se čekat, že si začnou lámat hlavu a jaký kreten se z něj vyklube. Díval se na ně, dokud nevyšel poslední a on neosaměl s Perisovou a Kauglinem. Jak jsem si vedl, obrátil se k ním. Šlo vám to, kapitáne, ocenila ho Perisová. Ještě nevědí, co od vás můžou čekat, ale oni se brzo uvolní. Ani nevím, jestli o to stojím, odpověděl Brackett zamyšleně. Pořádně se zakabonil. Ten chlap s tou skobou, co je zač? Perisová pátravě natáhla krk. Se skobou? Kauglin věděl, o kom je řeč. To je Stamovič. Nic moc toho ještě nedokázal, ale jestli se ptáte, jestli vám bude zatápět, odpověď zní možná. Skočila mu do řeči Perisová a Kauglin přikývl. Stamovič je nepříjemný grázl. Rval se už mámě v děloze, ale bude sekat dobrotu, dokud mu Draper nepovolí. Seržant Marvin Draper? Zeptal se Brackett a přimouřil oči. Četl jsem jeho spis. Dostal pár černých puntíků za neukázněnost, ale to bylo před lety. Mám si s tím dělat starosti? Chci říct, jestli tenhle chlap nakazuje vojínu Stamoviči, co má dělat. Draper se dá zvládnout, řekla Perisová. On dobře ví, že pluje vesmírem na odporném kusu skály a že naštvat velitele je pitomost. Pokud vysloveně neposlechne rozkaz, je nejlíp si ho prostě nevšímat. Brackett se zamračil. Jestli má tenhle seržant Stamoviče na vodítku, jak mám potom, nejenom Stamoviče, kapitáne, přerušil ho Kauglin, ještě je jich pár, co se za ním táhnou.
S očima pořád přimouřenýma se Brackett obrátil a prohlížel si schůzovní místnost. V duchu viděl lidi v ní. Pokusil se vyvolat si v paměti tváře jednotky, vzpomenout si, kde kdo stál. Který byl Draper? Zeptal se. Perisová zavrtěla hlavou. Žádný. On a Jusefová jsou v terénu s topografy. Proč to? To je standardní procedura, pane, odpověděla Perisová. Pokaždé, když správce vyšle topografy, doprovází je dvojice našich lidí. Brackett zamrkal. Co dělá koloniální námořní pěchota na civilních výpravách? Kolonisté mají svou práci a my zase svou. Máme zajišťovat bezpečnost samotné kolonie, ne dělat osobní ochranku obyvatelům. Perisová se podívala na Kauglina, ale pořízek jenom pokrčil rameny. Je to prostě standardní procedura, kapitáne, odtušil. Tak to chodí, co jsem tady. Al Simpson je tu od začátku, dodala Perisová. Pokud na to někdo má odpověď, tak je to on. Brackett se zhluboka nadechl, nemínil hned první den dělat vlny, ale nesedlo mu pomyšlení, že vojáci denně riskují životy něčím, co nemají v popisu práce. Běžte si po svém, propustil je. Se Simpsonem si promluvím. A pak se trochu zabydlím. Sejdeme se tu zase ve 13:00. Perisová a Kauglin zasalutovali, ale Brackett to ani pořádně nezaznamenal. V duchu byl u nepřítomného seržanta Drapera. Že by ho nadřízení nedostatečně informovali o misi na Acheronu? Nebo koloniální správa využívá vojáky pro účely společnosti, aniž by na to měla právo? Odešel ze schůzovní místnosti a vydal se zpátky ke správnímu středisku. Vykročit s Alem Simpsonem levou nohou bylo to poslední, o co by hned první den své mise stál, ale nestrávil všechna ta léta u koloniální námořní pěchoty od bitev až po prkotiny a nezískal galaktický kříž jen proto, aby dělal poslušného psíčka korporacím v nějaké prdeli vesmíru. Zachmuřený, ztracený v myšlenkách, špatně zabočil a málem se srazil s mužem a ženou, kteří šli proti němu. Promiňte, zahučel. Ještě to ani pořádně nedořekl a už zaznamenal, jak žena tiše zalapala po dechu. Nejdřív si pomyslel, že ji ta hrozící srážka zaskočila a začal se znovu omlouvat. Zachytil zvláštní pohled od jejího společníka, ale teprve když se na ní zase soustředil, uvědomil si, co jí tak zaskočilo. Demiane, vydechla a tvář jí rozkvetla zářivým úsměvem. Co ty tady děláš? Veškeré napětí a frustrace okamžitě odplynuly. Brackett opětoval její úsměv a potěšeně se zasmál. V Hedleyho naději je 158 kolonistů, nepočítaje vojáky, a on hned narazí na ní. Ahoj, Annie, pozdravil. Už jsem zapomněl, jak jsi krásná, dodal málem. Ale pak zalétl pohledem doleva, zaznamenal popletený výraz na tváři jejího společníka a došlo mu to, co mu chvilku unikalo. Vy musíte být Russell Jordan. Raz, řekl muž ostražitě a potřásl si s ním rukou. Já jsem kapitán Demian Brackett, Russy. Moc rád poznávám muže, který si zasloužil stát se manželem téhle ženy. Jo, díky, vyhrkl Russ, ale ostražitost mu z očí nezmizela. Brackett mu to neměl za zlé. Manželům se nezamlouvá, když se kolem motají exmilenci jejich žen. Za to Annie se pořád usmívala, jen od zářivého úsměvu přešla k tajemnému. No páni Demiene, řekla, co děláš na Acheronu? Už jsem si myslela, že tě nikdy nepotkám. Za ta léta, co se neviděli, jí přibylo pár vrásek kolem očí a čas strávený v divočině hlubokého vesmíru jí dodal jakousi syrovost, ale z jeho pohledu jí to přidalo na kráse. Tvář jí lemovaly rozcuchané kudrny a z tvrdé práce byla štíhlá a svalnatá. Oči jí zářily neohroženým odhodláním těch, kteří si zvolili náročnou životní cestu. Je to žena jiného muže, připomněl si. Ne, že by to potřeboval zvlášť připomínat, přitom, jak si ho Russ Jordan měřil přimouřenýma, skoro hadíma očkama. Tohle je můj nový post, vysvětloval Brackett. Vojenská posádka v Hedleyho naději je pod mým velením. To je, Annie došla slova. Senzace, dokončil Russ, který už stačil nasadit zdvořilou, usměvavou masku. Vítejte na palubě, Brackette. Je to drsné živobytí, ale my už jsme tu tak dlouho, že nám to připadá jako domov. No, kde vyrůstají vaše děti,
Tam je vždycky domov, že? Tak se to aspoň říká, potvrdil Brackett. Já sám děti nemám, ale vám dvěma závidím. Annie se podívala z Bracketta na svého muže a na celou trojici se snesl rozpačitý závoj. Vypadala, jako by pátrala po vhodné kombinaci slov, aby zmírnila tísnivou chvilku, když tu se z chodby rozezněl hlas. Kapitáne Brackitte, tady jste! Brackett se obrátil a viděl, že se k ním sune Al Simpson. Ten chlap jako by vyzařoval všudy přítomnou auru nespokojenosti. Byl jsem zrovna na cestě za vámi. Zvolil Brackett tón, kterým dával správci na srozuměnou, že na nespokojenost tu nemá monopol. Takže se to hodí, řekl Simpson. Pokud zachytil v kapitánově hlase podráždění, nedal to najevo. Víte, máme tu zrovna drobnou krizi a týká se to i 2 vašich lidí. Svolal jsem schůzi do konferenční místnosti. Měl byste taky přijít. Kdy to bude, zeptal se Brackett. Hned. Annie stísněně pohlédla na manžela. Týká se to Otta a Curtise? Zeptal se raz Simpsona. Zrovna jsme s tím šli za tebou. Simpsonovi se myhla po tváři panika. Bratři Finchové jsou v pořádku, ten sektor tvrdě zasáhla bouře, ale schovali se. Všechno je v pořádku. A teď, jestli nás omluvíte, potřebuju se s kapitánem Brackettem poradit o něčem ohledně jeho jednotky. Simpson vzal Brackitta za loket a prudce ho nasměroval k administrativnímu centru. Kapitán se ohlédl na Jordanovi. Raz se za nimi díval, ale Annie obrátila pohled k manželovi. Vypadala ustaraná a bledá. Brackett na okamžik zalitoval, že post na Acheronu přijal, ale pak to potlačil. Nepřišel do Hadleyho naděje proto, aby zas viděl Annie Jordanovou, nebo ano? Setřásl Simpsonovu ruku a měřil si toho muže úkosem, zatímco spěchali přes křižovatku chodeb a dostali se na dohled rušnému prosklenému administrativnímu centru velitelského bloku. Lhaní vám moc nejde, poznamenal Brackett. Co prosím, vyštěkl Simpson s tváří staženou vztekem. Já nevím, co jsou začti bratři Finchové, ale v pořádku každopádně nejsou. Odmlčel se a pak dodal. A vážně pochybuju, že vám to Annie uvěřila. Nemusí mi věřit, odfrkl si Simpson. Pracuje pro mě. Tak co kdybyste nechal moje lidi na starosti mě a zajímal se o ty svoje? Minuli velitelský blok, zahnuli za roh a Brackett si ho prohlížel pozorněji. Navenek ten chlap vypadal jako 100 jiných cvičených úřednických opic, které kdy potkal. A přece ho napadlo, jestli náhodou není chytřejší, než vypadá. O kousek dál se zastavili u dveří označených výzkum, nepovolaným vstup zakázán. Simpson naťukal pár čísel na panelu s klávesnicí a byli vpuštěni dovnitř. Nadnesl jste zajímavé téma, spustil Brackett. Hranici, která odděluje vaše lidi od mých. Simpson se ujistil, že se za nimi dveře zavřely a zámek zapadl a vydal se k bílým dveřím o pár metrů dál po chodbě. Očividně čekal, že ho bude Brackett následovat. Nechte si tyhle řeči na potom, odfrkl si správce. Máme tu teď větší problémy než soutěž o to, kdo je tu větší kokot. Brackett přidal do kroku a bránil se nutkání popadnout Simpsona za zátylek a praštit mu hlavou do rámu dveří. To už se ocitli v místnosti za bílými dveřmi a tam bylo moc svědků na to, aby něco udělal. Stejně by to neudělal, asi, ale rozhodně nemínil rozbít správci nos před mladými vyjevenými laboratorními asistenty v bílých pláštích a několika staršími výzkumníky v civilu. Bílé pláště se zhlukly kolem trojice důstojných vědců. Tvořil ji stříbrnovlasý Japonec, dále chlapík se zasmušilým pohledem a šarlatovým mateřským znaménkem na krku a sanici. A šedesátnice tak vychrtlá, že Brackettovi připomněla panáčky s hůlkovitými končetinami, které maloval jako děcko. Jediný člověk v místnosti, který nevypadal na vědce, stál v úctivé vzdálenosti od stolu a hluboce se kabonil. Sálala z něj nevrlost, jako z otce, který čeká u hřiště, až se děti unaví a on je bude moci odvést domů. Kapitáne Brackitte, seznamte se s doktory Morim, Reesem a Hidalgovou a jejich mozkovým trastem. Doktoři pokývli hlavami. Simpson ukázal na muže postávajícího opodál. Ten bručoun v rohu je Derek Russell,
Má pod palcem probíhající operace terraformování. Kapitáne, pokynul mu Russell. Brackett popošel ke stolu a absolvoval kolečko potřesení rukama. Vítejte do Hadleyho naděje, kapitáne, začal doktor Mori. To stačilo, prohlásil jeho kolega se zasmušilým pohledem a znaménko mu zaplálo temněji. Na zdvořilosti nemáme čas. Doktorko Hidalgová, uveďte prosím kapitána do obrazu. Hubená postava se trochu napřímila. Brackett si všiml, že má laskavé oči, jenže teď i ustarané. Dva naše topografy, Otta a Curtise Finche, postihla atmosférická bouřka stupně 5. Tyhle poruchy jsou dost vzácné a lokalizované a nedá se předvídat, jak dlouho potrvají, líčila doktorka. Finchové a jejich vojenský doprovod museli opustit vozidlo a ukrýt se ve výrobníku atmosféry. Vyslala ničivý pohled k Russellovi. Ten procesor nejméně 6 měsíců neviděl údržbu, pokračovala. Záznamy jsou nejasné. Brackett se ušklíbl a zvedl ruku. Podívejte se, já přesně ani netuším, proč tam byli moji lidé. Ale později, kapitáne, přerušil ho doktor Rees. Brackett se podíval na Simpsona. Později, potvrdil správce. Mají problémy, pronesl Derek Russell s důrazem na posledním slově, aby všichni pochopili, co je nejdůležitější. Ten procesor selhává, ucpává se a bouřka to celé zhoršuje. Curtis Finch má z nich jako jediný nějaký technický výcvik, ale je zraněný. Brackett se napěl. Za jak dlouho jednotka exploduje? To odsud nemůžeme odhadnout, řekl Simpson. Ruší to bouřka, nejenom spojení, ale i monitorování signálu z výrobníku. Proto jsme nevěděli, že selhává. Ještě to není kritický stav, ale pokud víme, blíží se k němu. Brackett na něj zůstal hledět. Máte přece pásový traktor, ne? Tak proč se o tom tady vůbec dohadujeme? Pošlete tam někoho. Doktor Mori a doktorka Hidalgová si vyměnili nečitelný pohled. Doktor Rees se usmál a Brackettovi připomněl žraloka. Proto jste tady, kapitáne, obrátil se na něj Rees. Tam venku jsou 2 vojáci a vy přece nenecháte své lidi ve štychu. Předpokládali jsme, že se svou jednotkou budete chtít ujmout záchrany sám? Brackett ještě nebyl v Hadleyho naději ani půl dne a už by nejradši uškrtil půlku lidí, které tu potkal. Takže vy posíláte vojáky do terénu za vašimi záležitostmi, podivil se, a teď čekáte, že obstaráme i tu špinavou práci. Doktor Morris si uhladil klopy na míru šitého obleku. A když už tam budete, spustil, tak by společnost uvítala, kdybyste přivezli i vzorky, které výprava sebrala, než začala ta potíž. Brackett na něj zíral, ale neříkal nic. Předtím měl 100 chutí praštit Simpsona. Teď zatínal zuby a připomínal si, že by se nadřízeným nezamlouvalo, kdyby zaútočil na postaršího vědce společnosti Weyland-Yutani. Potíž, opakoval, a znělo to jako rouhání. Všechny mozky v místnosti na něj bezvýrazně zírali. Jen Russell a doktorka Hidalgová měli dost slušnosti, aby se tvářili trochu rozpačitě. Brackett se obrátil k Simpsonovi. Připravte ten pásový traktor. Je nachystaný, odvětil Simpson. Fajn, zavolejte seržanta Kauglina, řekněte mu, že má 3 minuty, aby sebral 5 mužů a přišel do mého bytu. Obrátil se a vyšel zpátky na chodbu. Potíž, pomyslel si. V skutku milé přivítání na Acheronu. Kapitola 8. Bouře zjevné i neviditelné. Datum 10. června 2179. Čas 12:32. Annie a Russ Jordanovi kráčeli bok po boku chodbou, spojení dlouhými lety manželství a předivem napětí, které je k sobě kotvilo a zároveň je od sebe odstrkovalo. Annie nesnášela zvuk manželových těžkých kroků, jejich téměř pochodové tempo, když měl vztek. Cítila, jak z něj ve vlnách sálá úzkost, až se jí chtělo rozběhnout se pryč. Jen kdyby existovalo nějaké místo, kam by mohla utéct, alespoň na chvilku, aby se vzpamatovala a našla samu sebe. Ale kam by se mohla v Hadleyho naději vrtnout, aby ji tam Russ nenašel? Nebo kde by ji v dobré víře neobtěžovali přátelé? Nikam. Ještě pořád chceš jíst?
Zeptal se krátce a úsečně, jako by přitom neotvíral ústa. Pokud máš hlad ty, odpověděla opatrně. Měli v plánu poptat se Simpsona na bratry Finche a pak zajít do jídelny na oběd. Teď jako by měla břicho plné zuřivě bojujících motýlů. Tak jdeme do herny? Zeptal se Russ. Pořád tak úsečně. Úzkost se měnila ve vztek, až se jí chtělo ho praštit. Annie svého manžela milovala od špičky neholené brady až k trochu komicky kostnatým kotníkům. Za ta léta se spolu něco nasmáli, byli odvážní a někdy i trochu blázniví. Putovali po galaxii, pořídili si děti tak daleko od země, až vtipkovali, že pokud se někdy vrátí na domovskou planetu, budou je tam považovat za mimozemšťany. Byly i těžké roky, ale Annie a Russ drželi při sobě jako tým a to jim pomáhalo, když z jednotvárnosti života v Hadleyho naději začali oba cítit klaustrofobii. Toho dne, kdy Russ přiznal, že mu to někdy připadá jako rozsudek smrti, Annie plakala, dokud se jí nezapřísahal, že její láska a Tim Snoot jsou to jediné, co ho udržuje při zdravém rozumu. Přesto zažívali i dobré dny, dokonce skvělé dny, ale oba měli nervy na krajíčku. Někdy v noci Annie nemohla spát a připadalo jí, že se rozpadá. Pak zaslechla smějící se Newt nebo uviděla Tima, jak se pokouší napodobit tátův chlapský krok a všechno bylo zase v pořádku. Dneska ale ne. Annie Jordanová znala každý tik a gesto svého manžela. Až do herny se nedostanou. Zrovna když se jí ta myšlenka vynořila v hlavě, zabočil Russ do údržbářské chodby a obrátil se k ní. Annie by nejradši šla dál a dál. Snad ten raketoplán ještě neodletěl, ale místo toho následovala manžela do tiché chodby. Minul je nějaký pracovník, podíval se na ně, ale nespomalil. Co tady sakra dělá? Zašeptal Russ, málem ta slova zasyčel. Chvilku jí pátral v očích a pak uhnul pohledem, jako by se obrňoval před odpovědí. Já netuším, tvrdila Annie. Přimhouřil oči. A tomu mám jako věřit? Vzpomeň si, jak daleko jsme od země, kolik je dneska kolonií a jak málo lidí chtělo zrovna sem. To ti mám věřit, že chlap, co si s ním spala, se tu objevil jenom tak? Tady? Annie cítila, jak rudne. Srdce jí bušilo do hrudního koše. Vnímala, jak jí tepe ve spáncích. Popošla o krok dopředu a šťouchla Russe do ramene. Co to sakra? Dloubla ho do prsou a pak znova. Vzpamatuj se, Russle, zasyčila i ona. To už ti po těch letech tady hráblo? Jak bych sakra mohla vědět, co Damien dělá? Nebyla jsem s ním v kontaktu od té doby, co jsme odletěli ze země. Couvla a podívala se na něj. Co si myslíš, že si pěstuju mezigalaktický románek? Jasně, co by ne, je to jenom 39 světelných let daleko. Odmlčela se a pak dodala. To ti přeskočilo? Russ na ní jenom hleděl, vztekle a zoufale supěl, ale pak mu její slova došla a přejel si rukama po strništi na tvářích. Ne, uznal, jasně, že ne. To je prostě šílenost. Hloupost, dodal. Ale jestli je to náhoda, tak je to šílenost. Annie ho vzala za ruku a skoro bez děky mu přejela palcem po kloubech prstů. Věděla, že ho to uklidňuje. Dělala to skoro bezmyšlenkovitě, stejně jako on si téměř neuvědomoval účinek. Jejich manželství zahrnovalo 1000 takových konejšivých důvěrností. Nebudu ti lhát, Russy, začala Annie klidně. Mám radost, že je Damien tady. Máme v Hadleyho naději přátele, ale pro mě je to prostě nečekaná radost. Setkat se s někým, kdo mě dobře zná. Jeden čas jsme spolu chodili, ale předtím jsme byli dlouho kamarádi. Opravdoví kamarádi. Je to dobrý člověk a mě zajímá, co dělal od té doby, co jsme se neviděli. Ale ty jsi můj manžel. Russ vydechl, obrátil se a svezl se na zeď. Jsem to ale kus idiota, co? Annie se něžně usmála. Kus? Najednou zaslechli, jak se hlavní chodbou rozléhá hyhňání a pak zvuk běžících nohou. Společně se obrátili a viděli, jak se kolem ústí údržbářské chodby přehnalo několik dětí z kolonie s útržky papíru v rukou. Většině bylo 7 nebo míň. Banda malých rošťáků táhla po 2 nebo po 3. Annie zahlédla ohnivě rudé vlasy Louisy Cantrellové a pak známou světlou hřívu své 6leté Rebeky. Newt, zavolala na dcerku. Holčička přibrzdila.
Jak se obracela k chodbičce, málem ji srazil starší bratr Tim. Rebeko, co to? Newt ho plácla do prsou. Koukej na cestu, blbečku. Napomenula ho a došla k mámě a tátovi. Co tady děláte? Raz se zašklebil. Potřebovali jsme si dát někde pusu. Pff, vykřikla Newt, ale pak se zahýňala. To je hustý. Hnusný, opravil ji Tim a obrátil oči ke stropu. Newt přikývla. Jo. Jste trapní, vynadal Tim rodičům. Měl stejné blond vlasy jako sestra, ale ve svých 10 letech už tolik nepřipomínal chlapečka, jakým býval dřív. Děláme, co můžem, uchechtla se Annie. Kolem proběhlo pár dalších dětí, včetně Timova kamaráda Aarona, který na něj křikl, že s Newt prohrají. Pojď, Timé, zaprosila Newt a pokusila se bratra odtáhnout zpátky k tomu, co zrovna tropili. Co to všichni děláte? Zeptal se Raz. Kromě toho, že lítáte jako šílenci. Hrajem si na hledání věcí, vysvětlil Tim, zatímco ho Newt táhla za ruku zpátky do hlavní chodby. Čau, křikl přes rameno. Raz pobaveně zavrtěl hlavou a díval se, jak děti odbíhají. Přes všechno napětí, které mezi nimi v posledních letech narostlo, Annie pořád jíhlo srdce, když viděla, jak manžel děti miluje. Hej, stiskla mu ruku a vytáhla se na špičky, aby ho mohla políbit na tvář. Podívala se mu do očí. Nemáš se čeho bát, jasný? Absolutně ničeho. Tohle je náš domov a společně jsme silní, ty a já. Naše rodina je v bezpečí a zdravá. Raz se usmál. V bezpečí a zdravá, opakoval. A přece si nemohla pomoci. Vyčetla mu z očí náznak smutku. Přestože Damiena viděla ráda, věděla, že manžela bude přítomnost jejího bývalého trápit. Nechal její ruku vyklouznout ze své. Máš hlad? Jako vlk, přiznala. Už se mi zas vrátila chuť k jídlu. Společně se vydali do jídelny, ruce u boků, nedotýkali se. Raz stichl a Annie z toho přetrvávajícího napětí mrazilo. Pochybnosti a strachy se spojily a tlačily je od sebe. V bezpečí a zdravá, říkala si, a nevěděla, jestli je to přísaha nebo prosba. Datum 10. června 2179, čas 13:37. Řízení pásového traktoru se ujal jeden ze zralejších vojáků jménem Ido Crowley. Pleť měl pod strništěm krátkého sestřihu kožnatou a šedou, ale jiskra v měděných očích naznačovala, že možná není tak starý, jak vypadá. Ale byl. Ido Crowley v lednu dovršil 41 let. Byl to král všech mrzoutů. Ani dost chytrý, ani dost ctižádostivý, aby to dotáhl dál než na seržanta. Znovu a znovu degradovaný zpátky na desátníka pokaždé, když neposlechl rozkazy nadřízených důstojníků, mnohem neskušenějších, než byl on sám svého prvního dne v uniformě. Brackett tohle všechno zjistil v prvních 60 vteřinách rozhovoru s Julisou Perisovou na téma, koho z jednotky vzít na záchrannou misi. Crowley ho navrhla jako prvního a hned po něm dvojici tvrdých vojínů jménem Čenovsky a Hauer, kteří si vysloužili pověst chlapů, co se nepodělají, když se podělá všechno kolem. Kapitán povolal i poručici Perisovou a první 3 vojáky, na které padl v horečných chvílích příprav. Nguyena, Pettigrewa a Stamoviče. Nevím, proč jste mě vzal sebou, kapitáne, řekla Perisová. Brackett se rozhlédl po rozlehlém vnitřku těžkého vozidla. Seděli v řadě na lavicích předního oddílu. Zadek vozidla se používal na uskladnění výbavy a jako nákladní prostor. Podíval se na Perisovou. V řevu motorů traktoru a při rachotu, s nímž se vlekl po povrchu Acheronu, nikdo jiný jeho odpověď neuslyší. Co má říct? Že ji tu chce mít, protože jí věří, i když ji zná teprve pár hodin? Protože zná topografii, vojáky a atmosférické bouřky? Čímkoliv z toho by dal najevo jistou slabost. Raději tu otázku obrátil. Máte strach, jestli seržant Kauglin zvládne velení v naší nepřítomnosti? Perisová se zamračila. To vůbec ne. Tak to je dobře. Chvíli si ho prohlížela, zatímco s nimi pásový traktor houpal, a pak se odvrátila a pokoušela se něco zahlédnout předním sklem. Viditelnost nestála za nic od chvíle, kdy vyjeli z Hedleyho naděje. A jak se blížili k výrobníku číslo 6,
jenom se zhoršovala. Idaho měl na palubní desce spoustu přístrojů, které uváděly radarové a termografické údaje terénu před nimi. Brackett ale stejně netušil, jak může něco vidět. Na lavici vedle něj ležela dýchací maska. Ty černé masky s vyvalenými očnicemi mu připomínaly děsivý obří hmyz. Všeobecně sloužily pro krátké přípravy na planetách a měsících s jedovatou atmosférou, ale hodily by se nejenom k tomu. Běžně se užívaly v nejhorších bouřích na Acheronu, aby se člověku nedostal prach do očí a úst a aby se mu snadněji vidělo a dýchalo. Řekněte mi něco, promluvil Brackett, aby prolomil ledy, které se začínaly tvořit mezi ním a tou ženou. Ptal se někdy někdo, proč mariňáky posílají jako doprovod na průzkumné výpravy? Je to jenom zneužití naší práce, nebo mají naši lidé hlídat výzkumníky, aby se neflákali? Já se ptala, když jsem sem dorazila, připustila Perisová, a můj první velitel na Acheronu mi řekl, že je to tak zvykem od té doby, co dorazil první vědecký tým. Nějakých 12-13 let. Ale průzkumníci jenom neberou vzorky a nemapují krajinu. Brackett povytáhl obočí. A co jiného by na téhle skále mohli sakra dělat? Poručice Perisová vrhla opatrný pohled na Stamoviče a ostatní, kteří seděli dál. Zasunula si za ucho uvolněnou kudrnu. Je to Violent Yutani, kapitáne. Řekla, jako by to všechno vysvětlovalo. Brackett se na lavici opřel, hlava mu narážela do zdi, jak těžký traktor zdolával mělkou díru a vyjížděl z ní. Možná ta účast společnosti Violent Yutani vážně mluví za vše. Jejím zájmem bylo nejen studium samotného planetoidu, ale i výzkum mimozemského života, ať už domorodého nebo zanechaného migrujícími rasami. Jenže po 13 letech od příchodu vědeckého týmu to působilo jako absurdní představa. Kdyby měli výzkumníci objevit něco, co by jejich zaměstnavatele zajímalo, jistě by už to teď našli. Možná s nimi společnost posílala vojáky čistě kvůli bezpečí, jen jako preventivní opatření. Naklonil se dopředu a pokoušel se skrz přední sklo něco zahlédnout. Idaho nespomalil, bez ohledu na to, jak se traktor otřásal, nebo jak moc bouře zakrývala výhled. Vidíte tam vůbec něco? Zavolal na něj Brackett a zvýšil hlas, aby ho slyšeli přes rachot vozu a staccato smetí neseného vichrem a odírajícího trup. Idaho se na něj ohlédl. V tom je ten trik, kapitáne, odpověděl. Musíte se prostě smířit s tím, že není vidět nic, a pak jste v pohodě. Brackett zavrtěl hlavou. Proč sakra vůbec zřizovali kolonii na tomhle pitomém měsíci? Stamovič na lavičce naproti otázku zachytil a odpověděl. Zbytek vesmíru potřeboval místo, na který by mohl ukázat a říct, mohli jste dopadnout hůř, mohli jste být na Acheronu. Nguyen a Pettigrew se tomu zasmáli a přikývli na souhlas. Stamovič si plácl s Pettigrewem, ale zbytek týmu, který Brackett na misi vybral, se pobaveně netvářil. Kapitán se podíval na Čenovského a Hauera, viděl, jak odvracejí oči a pak začal studovat Stamoviče. Ten chlapík se přidrzle culil. Poručice Perisová se Brackettovi svěřila, že Stamovič je loajální jenom k seržantu Draperovi, ale i on sám už začínal chápat, že v jeho jednotce existuje hluboká propast a dělalo mu to starosti. Takové vztahy mezi mužstvem se můžou mariňákům vymstít. Pásový traktor se silně naklonil doleva a motor řval, zatímco se vůz drápal z jámy, kterou právě projel. Když se srovnali, dupl Idaho na brzdy. Vozidlo v prachu poskočilo a rozkolébalo se. Zatáhl ruční brzdu a pak se na sedadle obrátil a ohlédl se na Bracketta. Jsme tu, kapitáne, oznámil Idaho. Ale být váma, hodím sebou. Bouře se zhoršuje? Zeptala se poručice Perisová. Idaho se unaveně uchechtl. Ne, výrobník hoří. Kapitola 9. Otovo přání. Datum 10. června 2179. Čas 13:41. Brackett zaklel a tlačil se dopředu. Procpal se mezi předními sedadly, aby mohl vyhlédnout předním oknem. Po pravé straně ve víru prachu spatřil temnou věž výrobníku číslo 6.
I zevnitř pásového traktoru slyšel sténání a rachocení jeho jádra a průduchů. Jakýsi mechanický nářek. Z otvoru nahoře se valil černý kouř. Uvnitř viděl oranžově poblikávat plameny. Do hajzlu. Popadl dýchací masku. Ven, zaburácel. Ta věc může každou chvíli vybuchnout a já nechci být tady, až se to stane. Ajdou zůstal na sedadle řidiče a Pettigrewovi nařídil Brackett zůstat ve voze. Vždycky je dobré nechat si někoho v záloze, kdyby se všechno posralo. Zadní průlez vozidla se dal pustit k zemi jako rampa, ale v té bouři radši vystoupili bočními dveřmi a rychle je za sebou zavřeli. S maskami na tvářích vedli Brackett a Perisová 3 vojáky mezi poletujícím smetím. Vrávorali proti větru, krok za krokem se sunuli k výrobníku atmosféry. Maska nemaska, Brackettovi stejně připadalo, že se dusí. Poslouchejte, křikl Nguyen. Brackett nastražil uši. Z procesoru vycházelo bušení a skřípání. Všechny instinkty mu napovídaly, aby od té sténající věže sakra vypadl. Ale zvuky mu vadily míň než čpící chemický kouř, který k ním nesla bouře. Ještě nelitujete, že jste to místo vzal? Zakřičela poručice Perisová vedle něj. Její hlas zněl tlumeně, skoro se utápěl ve vichřici. Brackett to nechal bez odpovědi. Nerad lhal. Za pár vteřin se dostali ke vchodu. Stamovič dorazil první a uvolnil závoru. Vítr s prásknutím zhoupl dveře dovnitř a Nguyen tam vběhl. Brackett věděl, že jsou se seržantem Draperem kamarádi, že chtějí zjistit, jestli se příteli něco nestalo, a tak se nestaral, kdo jde jako první. V závětří vzduch tak prudce utichl, že si na okamžik pomyslel, že úplně ohluchl. Pak za nimi čenovsky zabouchl kovové dveře a kapitán s sebou v šeru škubl. Interiér osvětlovala jen poblikávající bezpečnostní světla. Po celém jádru svítily rudé varovné kontrolky. Ve věži se vznášel oblak řídkého černého kouře a nahoře nad hlavami houstl. Brackett si stáhl masku a vzhlédl, ale nerozeznal, co to tam nahoře hoří. Drapere, Jusefová, vykřikla Perisová a všichni vojáci se rozhlíželi. Objevili stopy po nešťastném týmu, bundy, brýle a ku podivu i botu, ale jinak ani nohu. Jádro se otřásalo, chvělo se tak, že šrouby, které ho držely u země, jako by se snažili vykroutit se ze svých děr. V rudém stroboskopu stínů se na zdi vpravo zaleskl jeden ze žebříků. Marve, ozvi se, ty debile, vyštěkl Stamovič, kde jseš? Brackett začal obcházet jádro a kývl na Nguyena, aby šel s ním. Neudělali ani 2 kroky a uslyšeli odpověď. Tady, dávejte bacha! Pak zaječel další hlas. Pošlete nás domů! Brackett popošel sotva 3 kroky a viděl, že na zemi leží statný vousáč. Tvář měl od krve, slepovala mu i vlasy na levé straně hlavy. Víčka držel otevřená, pozvedl jednu ruku a mávl jim, ať jdou pryč. Nebo ji možná natahoval pro pomoc. Svíral si levou nohu a Brackett si všiml, že ji má skroucenou v nepřirozeném úhlu. Zlomenina a škaredá. Curtisi, houkla Perisová. Ještě 3 kroky a odhalila se celá scéna. Byla to ta poslední věc, jakou by Brackett čekal. Vytasil zbraň, ještě než stačil mozek strávit, co se to vlastně před ním děje. Zády ke zdi stál muž s ryšavými vlasy a zezadu svíral jednou paží ženu, vojačku. Rdousil ji a přitom jí držel u spánku pistoli, která zřejmě patřila jí. O 3 metry dál, hlouběji v masných, poblikávajících rudých stínech procesoru, stál rozkročený další voják a mířil na Zrska a jeho oběť. Brackettovi nedělalo problémy dovtípit se, co jsou aktéři zač. Pokud je ten chlap se zlomenou nohou Curtis Finch, tohle musí být... Oto, zahřímal, pusťte vojína Jusefovou. Draper, kdo jiný by to mohl být, vrhl rychlý pohled na příchozí, ale déle si z Ota Finche netroufal spustit oči. Přesunul se kousek doprava, blíž k ostatním vojákům. Brackett a Stamovič teď společně pospíchali zaujmout pozici vedle něj. Ostatní se kryli. Zpátky, vyštěkl Otto. V hlase se mu mísila hrůza a prudkost děcka v záchvatu vzteku.
Rozhlížel se po příchozích, jako by měl při prvním špatném pohybu vybuchnout. Zpátky, nebo ji zabiju! Nechci to udělat, já tohle nechtěl, ale přísahám, že to udělám. Drapere, hlášení, vyštěkl Brackett. Seržant se do něj zabodl pohledem. Pak obrátil tázavé oči ke Stamovičovi. Nový velitel, křikl Stamovič. Mám oči, Stame, odfrkl si Draper. Popošel o krůček k Ottovi. Ten se rozječel, dokud voják zase necouvl. Curtis Finch zamával na poručici Perisovou a ta přiběhla a klekla si k němu. Seržante Drapere, hlášení, opakoval Brackett. Co byste tak řekl, pane, vyštěkl Draper. Mám vám tuhle sračku nakreslit? On chce pryč, vykřikla Jusefova. Její výraz neprozrazoval strach, ale Brackett jí ho rozeznal v očích. Námořní pěchota byla tvrdá jako kámen a někteří zvlášť, ale žádný bojovník nechce umřít jako rukojmí. Zdálo se, že se jí těžce dýchá. Jak to sakra myslíš pryč, zavolala poručice Perisová. Pryč z planety, vyštěkla Jusefova a rozkašlala se. Prostě nás pošlete domů, zaječel Otto. Divokýma očima těkal sem a tam, řinuly se mu z nich slzy. Od nosu mu stekla kapka na rty. Já už kašlu na prachy, nepotřebuju ani floka, co jsme si tu vydělali, jenom vemte mě a Curtise a posaďte nás na loď domů. Celá věž se otřásla, jako by se pod nimi zachvěla zem. Rozlehl se hromový praskot a v plášti jádra se objevila trhlina, z níž se řinul černý kouř. Vysoko nahoře otřásl jednotkou výbuch. Brackett vzhlédl a uviděl oranžové plameny sálající do vířícího prachu bouře. Právě odletěla čtvrtina střechy. Ať je po vašem, ozval se Brackett naléhavě. Jak chcete o to, jestli chcete domů, tak zařídím, abyste se tam dostal. Kapitáne, varoval ho Draper. Jak to mám vědět, věčel Otto. Jak můžu v téhle zasraný díře do prdele někomu věřit? Skřípot v jádru byl stále hlasitější. Brackett si lámal hlavu, snažil se vymyslet, co říct, aby Otta Finche uklidnil. Ten člověk se psychicky sesypal. Rozhodně neuvěří žádnému slibu, že ho Brackett dostane s bratrem z planety. Jeho bratr. Brackett se tam podíval a viděl, že Perisová klečí u Curtise Finche. Na bledém čele se mu perlil pot. Brackett ze svého úhlu viděl loužičku na zemi, kde se Curtis pozvracel bolestí ve zlomené noze. Vypadal bídně, svíral Perisové rukáv, jako by ji o něco prosil. Zešílel i on? Je jenom jeden způsob, jak to zjistit. Brackett vyběhl z úkrytu, po cestě upustil dýchací masku a svezl se na kolena vedle Perisové. Obrátila se k němu. Jestli máte něco v plánu, kapitáne, udělejte to rychle, naléhala. Curtis říká, že máme pár minut, než se to tu roztrhne. Otto se zase rozkřičel. Brackett viděl, jak Draper dává znamení Stamovičovi a Pettigrewovi. Posunuli se o kousek blíž, jako by nevěřili, že by Otto Jusefovou zabil. Zrzek se šíleným pohledem ji sevřel ještě víc a zaječel na ně, aby se zastavili. Ještě krok a je po ní, křikl. Otto, poslouchejte mě, řekl Brackett a zase se zvedl. Nezabijete jenom vojína Jusefovou, zabijete nás všechny, včetně sebe a svého bratra. Curtis říká, že za pár minut jádro exploduje. Rozhlédněte se, člověče. Kus střechy je pryč a ten kouř a oheň je po nás, jestli hned nezmizíme. Odneste Curtise ven, vykřikl Otto a čerstvé slzy mu vykreslily cestičky na zaprášených tvářích. Brackett zastrčil zbraň a napřáhl ruce. Všichni musíme jít, naléhal, nejenom váš bratr. Odneste ho odsud, zavřískal Otto. Brackett chvíli hleděl na hluboký strach v Ottových očích. Pak přikývl a obrátil se k Perisové. Vytáhněte ho ven. Rozhlédl se. Nguyene, Hauere, pomozte Perisové odnést Curtise do traktoru. Zatímco vojáci pospíchali splnit rozkaz a přehodili si zbraně přes rameno, Otto zmlkl. Jusefová se napěla, jako by mu chtěla uniknout ze sevření a Otto ji šťouchl hlavní do spánku. Co to děláte? Křikl Otto. Ne na Perisovou, ale na vojáky, kteří se chápali jeho bratra. Nechte ho být! Poručice Perisová vyštěkla tichý rozkaz Hauerovi a Nguyenovi. Jeden z nich se rozběhl k řídícímu panelu, otevřel kryt a snažil se ho vyrvat z pantu, zatímco druhý pomáhal Perisové svléct Curtisovi bundu.
Chceme ho dostat odtud, ale nejdřív mu musíme znehybnit zlomenou nohu, zavolal Brackett na Ota. Po zátylku se mu valil pot. Teplota uvnitř výrobníku číslo 6 dál stoupala. Má to škaredě zlomené, Oto. Nemůže chodit. Chcete, aby tu bratr umřel? Oto jen zíral, celý rozpolcený. Několik vteřin pevně stiskl víčka a pak z něj vyrazila slova. Tak jo, odneste ho ven! Perisová pokývla Nguyenovi a Hauerovi a ti rychle podsunuli kovová dvířka Curtisovi pod nohu. Pak mu omotali obě nohy bundou a přivázali je ke kovu. Curtis několikrát vykřikl, když Nguyen utáhl bundu. Zaječel a upadl do bezvědomí. I přes rámus a rachot rozpadajícího se procesoru ten výkřik zalezl Brackettovi pod kůži. Běžte, běžte, vyštěkl. Hauer, Nguyen a Perisová zvedli Curtise a pospíchali s ním k východu. Brackett nepochyboval, že kdyby nebyl v bezvědomí, vydával by strašlivý křik, jak se mu svázané poničené kosti třely o sebe. Kapitáne, vyrazil za sebe Draper. Není čas. Brackett zvedl ruku, aby ho umlčel a obrátil se k Otovi. Nelíbilo se mu, jak vypadá Jusefová, jíž začínala klesat víčka. Dochází nám čas, Oto, řekl. Pomůžeme Curtisovi a pomůžeme i vám. Udělám, co se dá, abych vás oba dostal domů, ale musíte hned pustit Jusefovou. Musím to slyšet od společnosti, houkl Oto přeskakujícím hlasem. Chci záruku od nich. Zoufalství v jeho očích vypovídalo o hlubokém strachu. Brackett věděl, že ho nepřesvědčí. Oto se choval jako člověk lapený ve zlém snu, ze kterého se nedokáže probudit. Jenže nespal. Tohle byla skutečnost a vražedná. Oto, máme 2 nebo 3 minuty, zavolal Brackett. Okamžitě puste Jusefovou, nebo tu všichni umřeme. Kapitáne Brackette, už se nedá nic dělat, vykřikl Stamovič. To máš sakra recht, zavrčel Draper. Vystřelil a zasáhl Ota Finche do levého oka, až se krev, úlomky lebky a šedá mozková hmota rozstříkly na zeď. Ve smrti Oto zaškubal prsty a zbraň v jeho ruce spustila. Jusefová vyjekla a couvla, ale ruka mrtvoly už začínala ochabovat a střela šla mimo. Zamířila do zakouřené temnoty nahoře. Brackett se přehnal po otřásající se podlaze, zatímco se celý procesor kolem nich houpal a řinčel. Sakra, Drapere, co to k sakru bylo? Akce, pane, zavolal Draper. Sám jste říkal, že nemáme čas. Pettigrew a Stamovič souhlasně přikývli. Brackett zuřil, cítil, jak se mu ruce sami od sebe zatínají do pěstí, ale přinutil se je zase uvolnit. S Draperem si to vyřídí až potom. Ven, houkl a ukázal na ostatní. Pettigrewa, Čenovského a Stamoviče, zatímco Jusefová klopítala od Otovy mrtvoly a lapala po dechu. Ale tělo vezmeme s sebou, jeho bratr ho bude chtít pochovat. Kašlu na to, vyštěkl Draper. Ten šmejt málem zabil Jusefovou, nebudem kvůli němu riskovat život. Přes narůstající nebezpečí Brackett přímo cítil, jak mu v hlavě odtikávají vteřinky. V úžasu zíral, jak Draper poplácal Stamoviče a společně se rozběhli ke dveřím. Pettigrew vteřinku zaváhal a pak je následoval. Toho grázla si podám, pomyslel si Brackett. Kapitáne, ozval se hlas. Brackett se obrátil a viděl, jak se Čenovsky pokouší zvednout tělo Ota Finche ze země. Krev na kovové zdi se už spekla, ale kaluž na zemi kolem mrtvého se rozšiřovala a Čenovsky klouzal, jak se s mrtvolou potýkal. Brackett se k němu rozběhl, něco se pohnulo po jeho levici. Ohlédl se a uviděl Jusefovou, která se konečně rozdýchala. Ve třech vlekli Ota stejnou cestou, kudy ostatní odnesli Curtise. Klopítali ven. Celý výrobník jako by se nakláněl a oni se prořítili otevřenými dveřmi a vyrazili do tmy a kvílející písečné bouře. Smetl je vítr. Opírali se proti němu. Bez masky Brackett pásový traktor skoro nerozeznal. 3 vojáci, kteří neposlechli jeho rozkaz, se k němu plahočili a potýkali se s vichřicí. Pohled na unikající postavy mu dodal odhodlání a křikl na Jusefovou a Čenovského. Dostali se k traktoru o 20 dlouhých vteřin po Draperovi a ostatních. Ajdou je uvítal vzadu u sklopené rampy, pomohl Čenovskému vtáhnout dovnitř Otovu mrtvolu a složit ji vedle bezvědomého bratra.
Proč jste nám pomohla? Křikl Brackett na Jusefovou, aby ho slyšela přes vichřici. Jusefová se na něj podívala. Vydal jste rozkaz. Brackett věděl, že to nebyla pravdivá odpověď. Jusefová patřila k Draperovým kamarádům, jinak by nebyla vybrána, aby ho doprovodila na výpravu bratří Finchů. Jedem, kapitáne, křikl Idaho, mávl na ně a rozběhl se ke dveřím řidiče. Z výrobníku číslo 6 se rozlehlo několik explozí. Jusefová se obrátila, zírala na věž a Brackett sledoval její pohled k návalu plamene stoupajícího z rozbité střechy. Položil jí ruku na záda, postrčil ji a Jusefová jakoby se vytrhla z chvilkového tranzu. Při krčení vyběhli po rampě a plácli sebou na sedadla, zatímco se dveře zavíraly a rampa zajížděla. Připoutejte se, vykřikl Idaho. Traktor vyrazil kupředu. Písečná bouře bombardovala jeho trup, rachotící hrbolatým terénem. Brackett se rozhlédl po vozidle a zjistil, že si našel místo přímo naproti Draperovi. Upírali se na něj všechny oči v oddílu pro cestující. Vojáci byli zvědaví, jak zareaguje na seržantovu nekázeň. Kapitán mlčel a zatínal zuby tak pevně, až ho bolely čelisti. Nejprve měl 100 chutí vsadit toho grázla za mříže, jakmile se vrátí do kolonie, a držet ho tam, dokud nezařídí, aby ho odvezli z Acheronu pryč. Problém byl, že netušil, nakolik ho v tom podpoří jeho nadřízení. Kdyby ho uvěznil a pak ho musel zase pustit, podemlelo by to jeho autoritu víc, než to dokázal Draper. Poslouchej mě, ty dacane, začal Brackett, naklonil se dopředu a namířil na něj prst. V tu chvíli výrobník číslo 6 explodoval. Výbuch naklonil traktor doleva. Hauer a Pettigrew spadli do prostoru mezi 2 řadami lavic. Při zadunění exploze, byť slumeném bouří, sebou všichni škubli a Jusefová si přikryla uši. Něco dopadlo na střechu vozidla a Idaho strhl volant, aby se vyhnul hořícímu kusu kovu, který se před nimi zarazil do země jako meteorit. Stamovič hlasitě zaklel a ostatní se mu hned začali posmívat, že dal najevo strach. Trvalo to jenom pár vteřin, pak se všichni zase soustředili na tiché nepřátelství praskající ve vzduchu mezi Brackettem a Draperem. Říkal jste něco? Zeptal se Draper ironicky tónem plným pohrdání. Říkal jsem, že to byl hnusný první den velení, spustil Brackett. Ale vsadím se, že pro vás ten hnus teprve začíná, seržante. Vy, Stamovič a Pettigrew máte po návratu domácí vězení až do odvolání. Pokud si myslíte, že vám dnešní jednání jen tak projde, pak ve vás předchozí velitel zřejmě vzbudil dojem, že v tomhle Vystrkově hodnost nic neznamená. Já jsem tu od toho, abych vás vyvedl z omylu. Draperovi se zvedl koutek úst, snad to měl být šklep, ale jinak neřekl ani slovo. I ostatní měli dost rozumu na to, aby mlčeli. Traktor se valil dál. Byli v půli cesty zpátky do kolonie a bouře začala konečně ustávat, když Julisa Perisová přilezla zezadu z vozu a vklouzla na sedadlo vedle Čenovského. Je mi líto, kapitáne, řekla. Hauer dělal, co mohl. Ten šok a ztráta krve byly moc. Curtis Finch je mrtvý. Brackett si těžce povzdechl a opřel si hlavu o chvějící se stěnu vozidla. Ten bláznivej kokot chtěl odsud pryč i s bráchou, zamumlal Stamovič. Tak to vypadá, že se mu to splnilo. Jak to? Zeptal se Čenovsky a ušklíbil se na něj. Teď už se z Acheronu nedostanou nikdy. Pochovají je tady. Jestli nechali někoho na zemi, dostane zprávu, že je po nich, až mytec. Je to tu tak daleko od domova, že tihle kolonisti jsou pro lidi na zemi stejně mrtví. Já, bejt tu na díl, vědět, že tu stvrdnu na furt, tak mi hrábne stejně jako Otovi. Mlčky jeli dál, minutu nebo 2. Všichni to vstřebávali. Vojáci si hleděli na nohy nebo se pokoušeli něco zahlédnout předním sklem, i když na ně Idaho mávl, aby zůstali sedět. Jusefová šťouchla Bracketta loktem. Uvědomoval si, že je vedle něj, ale potýkal se s vlastním vztekem, aby byl schopen víc než vnímat její přítomnost. Ptal jste se mě, proč jsem vám ho pomohla odnést, řekla tiše, aby ji v řevu motoru a řínčení polevující bouře slyšel jenom on. Nebylo to jenom splnění rozkazu, odpověděl, a nebyla to otázka.
Josefová na okamžik sklopila oči a pak se k němu obrátila. Cítila jsem z něj strach, přiznala. Oto uměl být otrava, ale měla jsem ho dost ráda. Ten člověk se prostě rozsypal, kapitáne. Nechtěl mi ublížit, měl jenom hrůzu. Nejsem ráda, že to skončilo takhle. Brackett přimhouřil oči. Co ho mohlo tak strašně vyděsit? Josefová pokrčila rameny. Podle mě všechno a nic. Nic hmatatelného. Acheron ho prostě dostal. Přesvědčil sám sebe, že na tomhle pitomým měsíci je něco, čeho se musí bát, co ho zabije. Bál se, že umře, když se z téhle skály nedostane. Brackett zalétl pohledem k Draperovi. Asi měl pravdu, ale nebyl to Acheron, čeho se měl bát. Kapitola 10. Náklady. Datum 10. červen 2179. Čas 16:48. Newt nevadilo, když ji brali jako dítě. Věděla, že některá děcka štve, že s nimi dospělí jednají jako s malými, ale Newt považovala za hloupost se kvůli tomu rozčilovat. Konec konců oni malí jsou. A dospělí je tím přece nechtějí urazit. Vážně, ona nijak nepospíchala vyrůst. Dospělí bývají nabručení, trápí se věcmi, které se nezdají vůbec důležité. A někdy čekají problémy, na které nakonec vůbec nedojde. Dokonalý případ byli její rodiče. Poslední dobou vypadali, že se čímsi trápí a Newt ochotně přiznávala, že tomu vůbec nerozumí. Ona ale věděla, že to nemá smysl. Ze stresu byli jenom napjatí a nabroušení a jiskřilo to mezi nimi jako z té neviditelné energie, která ji vždycky kopla, když zajela rukou do čerstvě vypraného prádla a hledala dvě stejné ponožky. Statická elektřina, pomyslela si Newt, a byla na sebe pyšná. Jasně, tak se tomu říká. Neviditelná statická elektřina, která bzučela ve vzduchu mezi jejími rodiči v posledních několika měsících, sílila, ale nikdy nebyla tak zlá jako dnes. Newt byla doma, dělala si domácí úkoly a viděla, jak kličkují po pokojích, vyhýbají se jeden druhému. A potřebovala vypadnout. Tim byl až po uši zabraný do hry Planoucí bohové, ale nevšímal si jí, když se ho ptala, jestli s ní nechce zajít do jídelny a poprosit Bronach Fleihertovou o nanuk. A tak šla bez něj. Newt měla nanuky ráda, nejvíc ty s třešňovou příchutí. Ve skleníku jednu třešeň měli, ale když to ovoce ochutnala, vůbec nechápala, co mají nanuky s opravdovými třešněmi společného. Ztracená v těchto myšlenkách málem vrazila do muže, který se hnal zpoza rohu poblíž správních kanceláří. Prr, zavolal a rozpřáhl ruce. Newt měla plné ruce práce, jak si chránila třešňový nanuk před hrozící srážkou, ale když k němu vzhlédla, došlo jí, že to je kapitán Brackett. Poznal ji a usmál se. Ahoj, ty jsi Rebecca, viď? Zaradoval se, jako by vyluštil záhadu. Dospělí jsou tak divní, ale usmíval se mile. Newt, opravila ho. Všichni mi říkají, jasně, promiň, řekl kapitán Brackett. A promiň, že jsem tě málem srazil, prostě toho mám v hlavě moc, ale to mě neomlouvá, že nedávám pozor. Schlédl. Ten je jahodový? Usmíval se, ale Newt připadal napjatý, jako by se na ní snažil být hodný, ale zároveň měl vztek na někoho jiného. Jako by z něj sálala vlastní statická elektřina. Obklopoval ho zlostný mrak. Třešňový, opravila ho, ten mám nejradši. Třešňový je dobrý, uznal. Mají i nanuky z hroznového vína? Když poprosíte Bronach v kuchyni, tak vám ho udělá, i když ho v lednici nemají. Kapitán Brackett přikývl, jako by ho to moc potěšilo. To určitě zkusím, řekl. Zřejmě to bude hodná paní. Newt přikývla. Moc hodná. Vteřinku si ji prohlížel. Jsi hodně podobná mamince, říkají ti to často? To proto, že mám někdy vrabčí hnízdo. Moje máma je rozcuchaná skoro pořád, ale já jenom někdy. A mám panenku. Brácha říká, že jsem na panenky moc stará. Možná jo, ale mám jenom jednu. Jmenuje se Casey. A taky má vrabčí hnízdo. Kapitán Brackett se měkce zasmál a Newt si všimla, že se elektřina kolem něj trochu rozplynula.
Nevypadal už tak napjatý, jako když se vyřítil zpoza toho rohu a málem do ní vrazil. Třeba bych se někdy mohl s Casey seznámit, navrhl. A možná bys mě mohla představit Bronak. Newt se usmála. Jasně. Podíval se po chodbě. Teď si musím jít promluvit s panem Simpsonem. Ukázala mu vstyčené palce a ukousla špičku na nuku. Zmrzlá třešňová voda jí zmrazila zuby. Mluvila trochu legračně. Okidoki, zahuhlala. To vždycky říkal táta. Tak ahoj. Nazdar, Newt, odpověděl a zase vykročil. Mířil k velitelskému bloku. Napřímil se a vypadal rozlobený. Kapitáne Brackette, zavolala za ním. Ohlédl se přes rameno. Ano? Asi se vám ten první den moc nepovedl, tak ať se to spraví. Kapitán Brackett se zase tak měkce zasmál a přikývl. Taky doufám, holka, taky doufám. Brackett našel Ella Simpsona v jeho kanceláři. Několik lidí se po kapitánovi divně koukalo, když kráčel cílevědomě k zavřeným dveřím správce kolonie, ale teprve když zaklepal a rozrazil je, porozuměl jejich ostražitým pohledům. Simpson tam nebyl sám. Prudce se ohlédl, kdo ho vyrušuje. Hustá obočí se podrážděně spojila. Co ode mě potřebujete, kapitáne? Brackett na něj zíral s rukou na klice a pak si dva hosty v kanceláři prohlédl pozorněji. Doktor Rees a doktorka Hidalgová, vůdci vědeckého týmu kolonie. Vypadalo to, že je trojice do něčeho zabraná, ale co může být důležitější než zkáza výrobníku číslo 6 a smrt 2 topografů? Myslel jsem, že vás bude zajímat zpráva o dnešních událostech, spustil Brackett a ani se nepokoušel zakrýt vyčítavý tón svých slov. Zemřeli 2 lidé, pokud jste to ještě neslyšel. Simpsonův pohled ochladl ještě víc. Slyšel jsem to, ano, potvrdil. Právě jsme tu probírali chyby v údržbě, které vedly k poruše výrobníku. Nejpřednější je teď zajistit, aby už se nic podobného neopakovalo. Už jen náklady na nahrazení výrobníku číslo 6 budou... Jasně, už klíbil se Brackett. Náklady. Doktorka Hidalgová se dívala jinam, rozpačitá z té narážky, ale doktor Rees stuhl a zvedl bradu, jako by se připravoval k boji. Bratři Finchové věděli, jak riskují pokaždé, když se tam vydávali, ozval se doktor Rees. Pokud vám vadí, že pan Simpson věnuje pozornost zásadním věcem, pak vám připomenu, že dělá svou práci. Možná byste se měl taky starat o svoje věci, kapitáne. Bracketta napadal tucet způsobů, jak doktorovi smazat ten namyšlený výraz z tváře. Přinutil se pořádně nadechnout. To vlastně souvisí s tím, o čem jsem si přišel promluvit, přikývl a zaměřil se zase na Simpsona. Musíme si vyjasnit, co přesně mají dělat vojáci nasazení u této kolonie. Ale než se k tomu dostanu, protokol po mně vyžaduje, abych předal hlášení o tom, co se stalo, a proto jsem tady. Simpson se opřel v křesle a zabubnoval prsty do lesknoucí se desky ze slitiny stříbra a skla. Celá kancelář byla skvěle zařízena, elegantním, chladně kovovým nábytkem a ladně tvarovanými svítidly. Nic takového Brackett od svého příjezdu do kolonie neviděl. Ta elegance byla jistě výhodou spojenou s úřadem, ale Simpson ji potřísnil stopami své práce. Vršily se všude. Neumyté hrnky od kávy, odhozené svetry, trubičky se vzorky půdy, tlusté staré papírové spisy, překryté počítačovými tablety. Ten chlap na své prostředí kašlal. A Brackett měl podezření, že podobně nakládá i se svými lidmi. Sepište to a pošlete mi to, zabručel Simpson a přestal bubnovat. Časem si to přečtu. Přezíravým tónem dával najevo, že ho propouští. Ale Brackett se nenechal. Máte 2 mrtvé muže, Simpsone. Nemůžete probrat události vedoucí k jejich smrti bez podrobné zprávy. Doktor Rees si těžce povzdechl, jako by ho unavovalo potýkat se s takovým prosťáčkem. Podrobnou zprávu máme, kapitáne. Brackett natáhl krk. Ale já nic nenapsal. Od seržanta Drapra, přerušil ho Simpson. Vteřinu nebo 2 na ně Brackett dokázal jenom zírat. Pak se uchechtl a zavrtěl hlavou, jak mu docházel význam toho prohlášení. Draper má domácí vězení, namítl.
Chápu, odpověděl Simpson, ale pokud vím, nevydal jste žádný rozkaz, který by mu bránil přijímat návštěvy. Hned po návratu jste nebyl k zastižení. Měl jsem poradu se svým týmem, zdůraznil Brackett a trochu se vypnul, až se mu uniforma otřela o kůži. A dohlížel na vyložení vašich 2 mrtvých kolonistů, ale předpokládám, že to víte. Zpráva seržanta Drapera byla velice podrobná a pro naše účely rozhodně dostatečná, oznámil doktor Reese. Jsem přesvědčen, že si všichni musíme promluvit, kapitáne Brackette, o způsobu, jakým se tu provádějí operace a o tom, jak vědecký tým pracuje ruku v ruce s koloniální námořní pěchotou, ale obávám se, že to bude muset počkat. Zkáza výrobníku číslo 6 nás Brackett si odkašlal, aby si pročistil krk, čímž se mu podařilo doktora na okamžik umlčet. Ano, doktore, to si probereme u čaje. Mezitím ale mám pár věcí, které si chci vyjasnit, a to hned. Věcí, které nepočkají. Zvedl prst. Předně, od této chvíle, nebudete v žádném přímém kontaktu s mými vojáky. Na nejvýš jim můžete poděkovat, když vám ze zdvořilosti přidrží dveře na chodbě. Brackett zalétl pohledem k Simpsonovi a pak k doktorce Hidalgové, která se tvářila velmi stísněně. Kapitáne, musíte pochopit, začala. Musím, opakoval Brackett. Zavrtěl hlavou. Ne, doktorko, to si nemyslím. Má jednotka se zodpovídá mně a jenom mně. A vy nebudete přijímat zprávy od Drapera ani od nikoho jiného. Seržant Draper je potížista. Všude se najde alespoň jeden takový. Ale od nynějška to bude moje potíž. Beru na vědomí, kývl Simpson a ohladil si košili na oblém břiše. Brackett si správce vteřinku měřil pohledem a pak se s přimhouřenýma očima obrátil na Reese a Hidalgovou. Znaménko na Reesově čelisti a krku stemnělo tak, že bylo skoro purpurové. A co vy dva? Simpson se možná stará, aby to tu všechno běželo, ale je vidět, že společnost má větší vliv než vláda, takže to potřebuju slyšet i od vás. Vyjádřil jsem se dost jasně? Doktor Reese na něj hleděl a malá očka se mu pohrdavě leskla. Naprosto jasně, potvrdila doktorka Hidalgová. Reese to nespochybnil. Brackett by od něj, co by od vedoucího vědeckého týmu, rád slyšel konkrétnější odpověď, ale jeho mlčení bude muset stačit. Prozatím. Dobře, to nás přivádí k další věci. Al Simpson si zastrčil košili ještě víc, jako by mu to dodávalo autoritu. Nemůže to počkat? Brackett si ho nevšímal, soustředil se na vědce. Dozvěděl jsem se, že je standardní procedurou, že koloniální námořní pěchota doprovází vaše průzkumné týmy do terénu. Tato praxe okamžitě skončí. Doktorka Hidalgová sebou škubla. To nemůžete udělat. Pardon, doktorko, ale rozhodně mohu. Díval se na ní, překvapený náhlou změnou, která ji ovládla. Předtím vypadala, že jí Reesův přístup vadí, ale teď jakoby zaujala stejně tvrdý postoj. Brackett usoudil, že ho považují za horkokrevný tupý zelený mozek. Simpson a vědci si mysleli, že ho udrží v nevědomosti, ale člověk nemusel být žádný génius, aby pochopil, proč na výpravách chtějí mít vojáky, zvlášť když se nad tím chvilku zamyslel. Většiny velkých vědeckých pokroků v uplynulém století dosáhly organizace, které získaly a studovaly vzorky různých mimozemských životních forem. Někdy to byla vláda, ale většinou společnosti. Weyland-Yutani už dávno zahájila tažení za nalezení, zpeněžení nebo válečné využití všech mimozemských ras, ke kterým se dostala. Záměry společnosti se v tajnosti neudržely. Lidstvo se o nich dozvědělo už od jejich arkturiánských obchodních partnerů. Brackett nemohl popřít, že setkání s mimozemským životem je vzácná záležitost, ale koloniální námořní pěchota nebyla určena k tomu, aby dělala ochranku bandě civilních výzkumníků. Nebo pořádala záchranné akce pro nezávislé dobrodruhy. To musí přestat. Máte pravdu, kapitáne, je to naše standardní procedura, potvrdil Simpson. Chodí to tak už od založení kolonie. Vojáci zajišťují bezpečnost a podporu pro... Brackett zvedl ruku, aby ho zarazil. Ne, tyhle věci vojáci nedělají. O tomhle diskutovat nebudeme. Když jsem obdržel rozkaz ujmout se postu velitele v Hedliho naději,
O takovém uspořádání nepadlo ani slovo. Koloniální námořní pěchota nejsou zaměstnanci společnosti, pane Simpsone. Odmlčel se a pak pokračoval. Jakmile odsud odejdu, odešlu dotaz svým nadřízeným. Zabere to přibližně týden, než se zpráva dostane na zem a než dojde odpověď. Pokud dostanu nařízeno vyhovět vašim požadavkům, samozřejmě se podřídím. Ale dokud takové instrukce neobdržím, žádný vojenský doprovod pátracích výprav nebude. Doktor Rees si odfrkl, tvář jako z kamene. Odpověď, kterou dostanete, se vám asi zamlouvat nebude. Brackett pokrčil rameny. Nepřísluší mi milovat nebo nenávidět své rozkazy, doktore. Jsem voják. Prozatím to znamená, že můžu kašlat na to, co si myslíte vy. Datum 10. června 2179. Čas 18:44. Hedleyho naděje byla vyprojektována jako společenská kolonie. V jídelně se podávala 3 jídla denně a Annie Jordanová by se nezdráhala přiznat, že kuchyňský personál je u sporáku sakra schopnější, než kdy byla ona. Raz něco málo dovedl za pomoci inspirace spojené s intuicí, ale Annie ani při vší snaze nebyla schopna ničeho než řídit se základními recepty. Ale i tak si Jordanovi nejméně 2krát týdně uspořádali rodinnou večeři ve svých pokojích, zasedli ve 4 ke stolku nebo si posedali do křesel v obýváku. Většina kolonistů alespoň několikrát týdně jedla v soukromí. Společný život má svá pro, ale čas od času každý potřebuje trochu soukromí. Problémem poslední doby bylo, že kdykoliv měla Annie s Russem volno, ať už sami nebo s dětmi, skončilo to hádkou. Annie svého muže milovala, nevypravila se s ním přes půlku vesmíru jenom pro nic za nic. Ale roky na Acheronu jim dokázali, že život v tak malé komunitě brání snění. Když se na manžela naštvala na zemi, mohla fantazírovat o tom, jak se odstěhuje, pořídí si domek někde v horách a potká muže, který se na ní bude dívat stejně jako Russ na začátku vztahu. Ještě nezapomněla na ten pohled, na tu touhu a rošťáctví v jeho očích. Tady ale nebyl pro sny prostor. Proto ztrácela trpělivost a někdy manželovi ani nedokázala odpustit. Dneska to tak nebude, slibovala si, když míchala nudle a koření na pánvičce a malém sporáku. Stoupala z nich vůně a Annie se zbíhaly sliny. 3 druhy pepře, směs bylinek, možná nebyla nejlepší kuchařkou kolonie, ale přinejmenším tohle jídlo uměla. Škoda, že ho děti nesnášely. Annie se při míchání napila vína a podívala se na Tima. Její syn seděl v nízkém plyšovém křesle a horlivě zíral do tabletu v rukou. Každý by si myslel, že dělá úkoly nebo si čte knihu, ale ona viděla malé černé knoflíky v jeho uších, které naznačovaly, že něco poslouchá. Buď se díval na video, nebo hrál hru. Jindy by ho za to napomenula, ale dneska si jen dala další doušek vína, usmála se a zamíchala kořeněné nudle. Damien Brackett, pomyslela si s něžným úsměvem plným vzpomínek. Ne, dneska není večer na hádku s Russem. Nechystala se utéct a začít si s Damienem. Na Acheronu nebylo místo, kde by se mohla schovat před následky nevěry. Ale to neznamenalo, že si tu představu nemůže chvíli hýčkat. Damien byl dobrý člověk, možná jen kapku vážný a pohledný stejně jako dřív. Naopak s těmi drobnými vrázkami v tmavé kůži u očí ještě zkrásněl. Annie se napila vína a bloudila v myšlenkách. Raz se Damianova přítomnost rozčílila. Předtím by ho za tu dětinskost nejradši praštila. Ale pokud nechá myšlenky bloudit tak nepatřičným směrem, dneska večer manžel na příjezdu jejího bývalého přítele jenom vydělá. Šťastný Russ, pomyslela si, a taky šťastná Annie. Navzdory napětí poslední doby má silného, inteligentního, hezkého a odvážného manžela, který miluje jejich děti víc než vlastní život. Ať se hádali o cokoliv, věděla, že až se prach usadí, zůstanou spolu. Russ Jordan je její drsný dobrodružný muž, i když by ho někdy nejradši praštila.
Závora na dveřích zarachotila a pak zaznělo známé zaskřípání. Zamíchala kořeněné nudle, stáhla hořák a s úsměvem se obrátila k Rasovi, který vešel dovnitř. Ahoj zlato, začala, můžu ti nalít sklenku? Jazyk jí stuhl při pohledu na jeho bledou utrápenou tvář. Annie. Vypnula sporák a zalila ji děsivá otupělost. Co se děje, Rasle? Zeptala se. Ten pohled znám, sakra nesnáším ho. Vykročil k ní. Annie si všimla, že se za ním obrátila Timova hlava. Byl malý, ale i jeho vystrašil tátův zachmuřený výraz. Dveře zůstaly dokořán otevřené na chodbu. Chtěla říct Timovi, aby je zavřel, ale to už ji Ras chytil do náruče a pevně objal. Uvolnil se jako loď, která skasala plachty po připlutí do bezpečného přístavu a ona mu prohrábla vlasy vzadu na krku. Povídej, vyzvala ho. Ras si těžce vzdychl, přitiskl čelo na její a pak se odtáhl, aby se jí mohl podívat do očí. Zrovna jsem potkal Nolena Cale'a a ten mi to řekl. Curtis a Otto jsou mrtví. Zavrávorala nad tou zprávou, zeslábla v kolenou. Ne, podařilo se jí ze sebe vypravit a zavrtěla hlavou. To nemůže! Obrátila se, opřela se o sporák a zavřela oči, zatímco ji zalévala vlna vzteku. Idioti! Ulevila si, plácla rukou do sporáku, až pořád ještě syčící pánev zarachotila. Kreténi jedni debilní! No tak, konejšil ji Ras a vzal ji za ruku. Víš, že to tak není. Schovali se ve výrobníku číslo 6, byli v pohodě, ale pak o to vyhráblo. Jak jsem slyšel, tak se prostě sesypal. Annie na něj jen hleděla. Předně tam vůbec neměli co dělat. Ti dva v jednom kuse zbytečně riskovali, jenom aby měli náskok. Byli to naši přátelé, připomněl jí Ras. To neznamená, že nebyli cvoci. Odmítala se Annie nechat uklidnit. Nejhorší atmosférické bouřky se dají předvídat pár hodin dopředu. Možná netušili, jak se to zhorší, než ráno vyjeli, ale věděli, že to bude těžký den. Ras o krok ustoupil a podíval se na Tima, který pevně upíral oči na tablet. Ale jsou mrtví, Annie. Budeš se pak nenávidět za co? Že mám vztek, protože nemuseli umřít? Vyrazila ze sebe dlouhý, rozechvělý, uslzený povzdech. Sklopila oči, hleděla do země. Nemuseli umřít. Ras ji pohladil, teplou rukou jí sjel po paži. Ne, to nemuseli. Annie k němu vzhlédla a otírala si oči. My jsme ctižádostiví stejně jako oni, ale nikdy jsme takhle neriskovali. Bereme s sebou na průzkumné výpravy děti, Rasi. Naše děti. Někteří ze zprávy si myslí, že jsme blázni, ale každý, kdo tu kdy žil, pátral v tom prachu a větru, ten ví, jak poznat, když se blíží opravdu zlá bouřka. Otto to prostě nezvládl, zlato, domlouval jí. Víš, jak byl vystresovaný. Annie stuhla a pak pomalu přikývla. On se hroutil, Rasi, ten chlap se hroutil. Měla jsem o něj strach a taky o tebe, od té doby, co jste spolu v posledních měsících začali trávit tolik času. A ty vaše pesimistické myšlenky a zbožný přání. Ras se bouškubl, pak zavrtěl hlavou a přejel si rukou po neoholené bradě. Zrovna teď? Zeptal se. Chceš tohle rozebírat zrovna teď? Annie připadalo, že nemůže dýchat. Já to nechci rozebírat vůbec, to ale neznamená, že se míním tvářit jakoby nic, že mě netrápí, jak jste se s Otem celý měsíce navzájem přesvědčovali, že byste měli lepší život, kdybyste nepřišli na Acheron. Ale měli bychom, vyštěkl Ras a rozhodil rukama. Nebylo by to tak lepší? Například Otto a Curtis by byli naživu. To nevíš, namítla. Otto nebyl nejvyrovnanější. Nech toho! Přišli jsme sem proto, že jsme snili o životě plném objevů. Ras protočil panenky. A jak to dopadlo? Žijeme na konci lidské civilizace, pokrčila rameny Annie. Máme dobrou existenci, budujeme si slušné živobytí. Každý večer, když jdu spát, myslím na všechny ty lidi, kteří nikdy nebudou mít kuráž udělat to, co jsme udělali my. Nikdo z nich není tak hloupý, aby podstoupil to riziko, co my. Musíš hodně riskovat, abys urval velkou odměnu, opakovala Annie slova, která jí řekl sám, když jí před léty přesvědčoval, aby se přidali ke kolonii. Ras jen natáhl krk
a díval se na ni, jako by jí vyrostly další 2 hlavy. Když vyrazíme na výpravu, kontrolují každý náš krok, vědí, kde jsme a co děláme. I když najdeme nějaké artefakty od původních životních forem nebo žílu vzácného nerostu, mají páky, aby omezili, co z toho získáme. To není pravá práce prospektorů. Jenom riskujeme vlastní krk a nemáme výhody zaměstnanců společnosti. A objevili jsme za všechny ty roky něco, co by mělo nějakou hodnotu? Nic. Propaloval ji pohledem. Maříme na tomhle podělaným šutru čas. Annie cítila, jak se jí obrací žaludek. Chtělo se jí zvracet. Mně nepřipadá, že tady ztrácíme čas, Russelle, prohlásila. Mám spokojenou rodinu a okruh přátel a práci, která mi občas dopřeje adrenalin. To je fajn život. Já nemyslel, začal, ale pak vztekle zavrtěl hlavou. O tom nemluvím a ty to víš. Annie se podívala na Tima, sehnutého nad tabletem. Malé černé pecky v jeho uších rozhodně nemohly utlumit tátův hlas, zvlášť když Russ křičel. Jestli tak moc chceš opustit kolonii, řekla tiše, tak to udělej, pokud jsi tak nespokojený. No to by se ti líbilo, co? Vyjekl Russ. Právě včas, když dorazil ten tvůj podělaný Damien Brackett. Zabodla se do něj pohledem. Doháje ty si vážně jak 10letý, víš to? Zamlouvej to, jak chceš, Annie, ale já vím, že jseš do něj pořád celá pav. Poznám to. Annie si přikryla pusu rukou. Na Tima si netroufla ani se podívat. Co si to sakra Russ myslí, že se s ní o tom baví před synem? Hádali se před dětmi běžně, ale takhle ne. Jenom se modlila, aby se to Tim snažil vytěsnit, aby byl tak zabraný do toho, co sleduje, čte nebo hraje, jak mýval ve zvyku. Musíš toho nechat, vyhrkla. Russ zamrkal a ohlédl se na Tima. Konečně mu to došlo, ale když se zase obrátil k Annie, měl tvář pořád rudou vztekem. Jsi rozčilený kvůli Ottovi, dodala. A já taky, promluvíme si o tom později. Rozčilený jsem, to jo. Přišel jsem o kamaráda, možná byl nevyrovnaný, ale to neznamená, že neměl pravdu. Tahle kolonie je pro mě slepá ulička. Pro tebe? Pro nás všechny. Annie se nutila dýchat. Jestli chceš odejít. Kurva, houkl Russ a rozhodil rukama. Obrátil se, aby vyrazil ze dveří a oba na ně zůstali hledět. Stála tam Newt, pusu lepkavě rudou od svého oblíbeného nanuku. Oči měla jako koláče a bolavé, spodní red se jí třásl. Táta jde pryč, zašeptala. Russ zatínal a povoloval ruce. Tvář se mu zkroutila lítostí. Jenom na chviličku, srdíčko. Zahučel. Jenom na chvilku. A vyšel ven. Annie s Newt a Timem dlouho hleděli na dveře a pak se Newt rozběhla na chodbu. Russ zahnul doleva, nejspíš mířil do společenské místnosti, ale Newt za tátou nešla. Zabočila doprava a v mžiku zmizela. Newt, křičela Annie. Tim vyskočil, vytáhl si sluchátka z uší a pustil tablet na křeslo. Jdu za ní, oznámil. Pak přejel matku tvrdým pohledem. Co je to s váma? Annie se mlčky dívala, jak syn vyběhl na chodbu za sestrou. Zůstala doma sama a srdce jí bušilo v uších. Vůní připravovaných bylinek jí nasákly vlasy i šaty, ale chuť k jídlu jí přešla.